Další písnička, kterou tam máme, je nejoblíbenější píseň tady pana Hubeníka vzadu. Mohl bys ji uvíct sám, ale nemá mikrofon a to je dobře, protože by zbytečně byl. Já strašně dlouhý, jinak je máme krátký. Takže další písnička je z těch novějších. Je to naše zatím jediná anglická píseň. Poslední jsou zatím fan chvíbu, pro jistotu. Ještě říkáme Strangers. Thank you.
Kdo z vás to poznal? Asi nikdo. Byla to písnička od Jirky Schellingera, kterou nestačil nahrát, ale nahráli Aleš Brichtana a Bůh zemětřesení. Tak. Teď tam máme jednu vlastně naši nejrychlejší písničku, která má asi tak minutu. A nebo si můžete vybrat. Je to na vás, ploužák nebo rock'n'rollovku? Nebo ploužák a ploužák? Tak jo, písnička, kdo to vidíš? Říkat si prcou, že ty tak komičké a proč můžem žít bez sebe, proč lidi vtílej do sebe, proč ti mít umírej, může mít, a toho chce hned zneužít. A proč lidem vládnou hajzli a vlastně nejste rovní a hrdový. A ruce nevřeší, a ruce nám tím máme vás, a díku spájí na nás, a smrky nevřeší. All right.